Na počátku novověku si člověk představoval vesmír jako složitý mechanismus, uváděný do pohybu neznámou fyzikální silou. Současně se domníval, že může do soukolí vesmírného mechanismu zasahovat, vyzbrojen věděním nebo magií. Proto se mezi fixními ideami té doby naléhavě uplatnila prastará představa bytosti podobné člověku, vytvořené alchymistickým procesem ve skleněné baňce. Tato bytost byla nazvána homunculus a objevuje se jako jeden z klíčových motivů v díle holandského malíře Hieronyma van Aken, zvaného Bos. Od vzniku Bosova prvního datovaného obrazu uplynulo 500 let. Tento film je připsán jeho památce. Thank you.